Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Příjemný poslech vám přeje Markéta Čekanová. Můj dnešní host je z kategorie olympijských nadějí, které zrodil Plzeňský kraj. Za natáčením jsem musela dojet ovšem do Prahy, do areálu vodních sportů v Troji. Tady sedím se slalomářkou na divoké vodě, dvojnásobnou juniorskou mistryní světa a účastnicí olympiády 2024 v Paříži, Antonií Galuškovou. Dobrý den. Dobrý den. Jak dlouho trvá, než holka z Tedražic u Sušice uvěří, že se to opravdu povedlo? Že se jí to nezdá a že skutečně jede na olympiádu. Tak teď od toho momentu, kdy jsem si to vyjela, uplynuly asi 2 týdny a teprve teďka mi to začíná tak trošku jako docházet. Musím říct, že těch mediálních povinností a osobních jako věcí jsem měla tolik po těch nominacích, že jsem na to ani neměla čas jako přemýšlet. Byla jsem to jako hotovou věc, jako super, jedu do Paříže, ale vůbec jsem jako neměla vůbec prostor pro ty emoce to nějak jako vypustit. Je to krásný, musím říct, neuvěřitelný. Byla jste mezi tím doma, byl v Tedražicích někde nějaký velký transparent, vítáme naši olympijskou naději, nebo tak něco? Byla jsem se podívat na sušických slalomech, co byly, myslím, minulý víkend, nejsem jistá, mě teďka ten čas se celý tak jako dává dohromady. A tam teda mi gratulovala spousta sušičanů, což bylo strašně krásný a jeden kamarád se dokonce i rozbrečel, což bylo strašně hezký a pak vlastně v Tedražicích jsem teda nebyla, protože na to nebyl čas, ale mamka mi posílala hlasovku, kde vlastně z rozhlasu bylo slyšet, jak pan do rozhlasu jako hlásí, že jsem si teda vyjela olympiádu a jak mi drží všichni palce, tak to bylo taky strašně dojemný. Když jsme si spolu doblouvali tohle natáčení, tak jste mě odkázala na agenturu, která vás zastupuje. Proč máte agenturu? Nejsou to nějaké hvězdné manýry? Ne, tak mě vlastně oslovili v roce 2021, ale to tehdejší Sportinvest, teď The Playbook House a musím říct, že to je strašná úleva, protože já vlastně tyhle mediální věci vůbec jako nemusím řešit a kdybych to musela řešit, tak já si na většinu neodpovím, protože prostě to je tak jako intenzivní, že já na to jako občas ani nemám čas a pak bych na to samozřejmě zapomněla, takže slečna to řeší za mě, což je strašně super a plus teda v té agentuře mi ještě dohazují sponzory, což je jako další skvělá věc a vlastně se tak o mě jako komplet starají. Co všechno tedy obnáší být vrcholovým sportovcem, který jede na olympiádu? A to se neptám na tréninky, životosprávu a takové ty věci, ale spíš právě tohleto okolo, jako zrovna, jaký je zájem médií, jaké máte povinnosti vůči sponzorům a tak podobně. Tak tím, že vlastně jsem v té agentuře, tak většinou dostáváme návrhy, jestli s tím souhlasím, jestli se takhle přeju a oni to vlastně celý řeší za mě. V tom osobním životě musím říct, že tenhle vrcholový sport mi ubírá extrémně můj osobní život. Já vlastně si nepamatuju, kdybych někam jako šla s kamarádama jako ven jako na pivo, teďka teda párkrát jo, protože na to čas byl, ale jako obecně třeba při trénincích, při tréninkovém období, prostě já jsem tak vyčerpaná, že vlastně ani nám jako chuť se s někým vídat a prostě si chci lehnout k sobě na gauč a prospat jako celý večer ráno a potom zase probudit a celý dokola. Takže to je tak trošku můj život a do toho ještě chodit do školy samozřejmě. Ten zájem médií je teďko velký? Musím říct, že jo a už jsem si říkala v hlavě, že si to nesmím tak brát, aby jsem se z toho nezbláznila. Byl to váš dětský sen jet na olympiádu? Byl. Vlastně furt je. Dokázala jste si představit tenhle ten kolotoč okolo toho? Já jsem o tom popravdě nikdy moc nepřemýšlela, ale pamatuju si rozhovor s Evou Adamčíkovou, jak vlastně vyhrála zlatou olympijskou medaili a pak vlastně říkala, že ani nevěděla, jestli to chtěla, protože najednou vlastně byla strašně známá, všichni ji chtěli a ona nevěděla, jestli o to vůbec stojí. Tak jsem se trošku bála, že se dostane jako do podobné situace, ale naštěstí je to zatím dobrý. Takže až bude ta zlatá z olympiády, tak už to budete snášet líp? To si nemyslím, ale k tomu je ještě daleká cesta. Do finále mistrovství Evropy, kde jste si vyjela účast na olympiádě, jste startovala jako vítězka kvalifikace až úplně na závěr. Co člověku letí hlavou, nebo co se mu tam honí, když pořád stojí na břehu, kouká na všechny ty soupeře, jak jedou a čeká na tu svoji chvíli? Opakujete si tu trať, nebo sledujete, co kde kdo udělal špatně?
Já si tu trať, vlastně mám takový rituálky, kdy nějakých 9 minut před startem si dám takový delší sprint, abych jako trošku se nabudila. A potom plus minus 5 minut před startem si finálně jako narychlo projdu trať, abych věděla, kde co chci udělat. Ale musím říct, že teďka tady v Tacenu, když už jsem věděla, že tu olympiádu mám po té kvalifikaci vyjetou, já jsem se na to finále strašně těšila a úplně jsem si to doslova užívala startovat z posledního místa, kdy vlastně na vás všichni čekají a ty v cíli vlastně ta slečna, co vedla, tak vlastně čekala jenom na mě, jak já dopadnu. A až se ta jízda jako nepovedla podle představ, protože to je Tacen a tam ta voda se strašně mění, tak jsem ráda za to, co jsem tam celou tu dobu předváděla a jsem na sebe z tohohle hlediska docela pyšná. Ta divoká voda se asi mění všude, to asi musí být docela taková sázka do loterie, protože žádné dvě jízdy nebudou stejné, nestoupíte dvakrát do stejné řeky. Tak se to zase říct nedá, jsou vody, které jsou stabilní, třeba jako tady v Troji, pokud teda není vytopená, a nebo v Tacenu, kde tam ty proudy jdou úplně jako jak se jim zachce a nikdy to tam není stejný. Že vlastně to přesně byla ukázka v té mojí finálové jízdě, kdy v poslední pasáži tam byl takový válec, což je vlastně masa vody, která se jako do sebe zavírá, a on se posouval o metru nahoru, o metru dolů, ale nikdy to nebylo stejný a vlastně vy se tam úplně nemáte na co spolehnout v ten moment a je to tak trošku jako o štěstí. Takže ten Tacen, to je to nejtěžší, co můžete jet, nebo jsou některé trati ještě náročnější? Jsou určitě náročnější, ale co se týče nějaký proměnlivosti toho terénu, tak je jeden z nejnáročnějších. Která trať vás někdy opravdu vypekla? Zrovna Tacen. Musím říct i v Londýně, v Rivoli, kde se jela v roce 2012 olympiáda, tam to taky není vůbec jednoduchý, ale jinak si myslím spíš, že to je jako o té individuální připravenosti, což se samozřejmě snažíme být připravený vždycky jako na 100%, ale jako ne vždycky to vyjde logicky. Pojďte mě naprostému lajkovi vysvětlit. Při slalomu se projíždějí branky, které mají různé barvy, to ano. Jsem si všimla. Znamená to, že jedny jedete po vodě, jedny proti vodě, Až potud to chápu. V jakém pořadí, odkud, kam, jak to víte? Tak máme vlastně čísla nad bránama. To stíháte ještě číst? No tak to já už mám naučený jako naspaměj, takže já se na ty čísla vůbec vlastně nedívám. Můžeme mít vlastně 18 až 25 branek. A potom je 6 nebo 8 těch červených protivodných. A vždycky by se to měla střídat, že jedna protivodná bude nalevo, ta hnedka další bude napravo a takhle jako cik-cak, aby to vlastně bylo jako fair. No a vlastně při té prohlídce my si tu trať projdeme jako tak dokonale, že mě nezajímá vlastně nic jiného, než ty vnitřní tyčky, ta nejkratší vlastně spojnice těch dvou dalších bran po sobě jdoucích, abych vlastně byla všude co nejrychlejší. Takže se to učíte trošku jako choreografii, že si to projíždíte a říkáte si tady doprava, doleva, zabrat. Zjednodušeně jo. A mám svoji vizualizaci, takže vlastně, když tu trade znám už předtím, než jdu spát, tak jedna z mých rituálů je, že si tu vizualizaci udělám už večer a pak vlastně ještě předtím, než sednu do lodi, tak vlastně tak jako trochu i doslova i s pohybem jako těla, aby to tělo jako vědělo, co má správně ten moment udělat a když je tam nějaká těžká pasáž, tak to zdůrazňuju ten pohyb, abych pak jako to měla zautomatizovaný a nemusela nad tím přemýšlet. Takže si můžu představit, že večer, než si jdete lehnout, si sednete na postel, zavřete oči a teď se různě kymácíte rukama, jakoby zabíráte, možná pro nezasvěceného to může vypadat trošku jako, že jste se zbláznila, ale ve skutečnosti si projíždíte tu trať? Ne, ten večer vlastně jenom v pokladu ležím a spíš si tak říkám, kde ty branky jsou a jak bych to chtěla jako jet, protože to ještě s trenérem nemáme projitý jako doslova, ale ten den, co se jede ten závod, tak pak před jízdou plus minus třeba 25 minut před mojí jízdou mě můžete vidět na břehu, jak jako tancuju a projíždím si tu trať jako fakt doslovně, takže to fakt vypadá, kdybych tady tancovala, to já nevím, nějaký valčík nebo něco. A skutečně reálně si ji projíždíte ještě někdy před tím závodem, třeba den před závodem, nebo je to jenom prohlídka ze břehu? Je to prohlídka ze břehu. Ta trať je vlastně známá v ten moment, co už nikdo nemá trénink, aby vlastně nikdo nebyl znevýhodněný. Takže je to opravdu jenom o té představivosti a o tom, co vy umíte přečíst z té vody a z těch branek. A o tom, jak ten člověk je vlastně připravený a
proto vlastně máme tolik tréninků, kolik jich máme, protože spousta těch kombinací vlastně už jsme jich jako na těch trénincích kdysi jeli a je pro nás jako mnohem jednodušší to potom jet v závodě, než když tam stojí něco, co jsme v životě neviděli a teď jako úplně nevíme, jako jak se ta voda chová. To si umím představit, že třeba přečtete tu informaci z té vody z těch branek špatně a zvlášť asi začínající jezdec s tímhle má trošku problém. Jak dlouho to trvá, než se tohle člověk naučí, než se do toho vpraví? To bych řekla, že trvá asi individuálně. No. Já pádluju tak od 5, v 8 jsem začala závodit, teď mi je 23 a jako výsledky jsem začala mít v 16, jako pořádný, jako na světové scéně, co se týče nějakých juniorů. A pak vlastně ve 19 jsem si vyjela svůj první seniorský dres, takže bych řekla, že mi to trvalo plus minus jako 10 let. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Jeho hostem je Antonie Galušková, česká olympijská naděje pro Paříž 2024. My si spolu povídáme pod širým nebem v areálu v pražské Troji, takže slyšíte za námi ten autentický ruch, slyšíte za námi, jak zní loděnice v pražské Troji. Vy jezdíte slalom na divoké vodě, což je v českých podmínkách sport plný slavných men a medailí. Je to závazek kráčet ve stopách takových slalomářů, jako byla Štěpánka Hilgertová, Vavřinec Hradilek, Lukáš Polert a další? Závazek to nevím, ale řekla bych, nebo takhle, a vnímám to, jakože je to hrozně hezký mít takhle úspěšný jako lidi po svém boku, od kterých se můžete inspirovat, který vás vlastně dennodenně motivujou. Já jsem trénovala s Vávrou Hradilkem a je neskutečná osobnost, strašně hodnej, optimistický člověk a vlastně už jenom to, jakže se na něj díváte při tom tréninku, vám dá strašně moc. Dal vám někdo z nich, třeba zrovna Vávra Hradilek, nějakou užitečnou radu, kterou se pořád řídíte? No, vlastně bezkratce mi řekl něco ve smyslu, ať se s tím moc nepářu a ať nad tím nepřemýšlím a prostě dělám to, co umím. Prostě abyste jela dopředu, občas proti vodě a ono to nějak půjde. Ono to nějak dopadne. Ve vaší kariéře hraje klíčovou roli váš tatínek. Na začátku příprav dnešního natáčení jsem komunikovala právě s ním a naprosto mě natchnul tím svým nadšením pro vaše závodění. Jak byste vy popsala svého tatínka? Tatínek. Ne, je to skvělý člověk, hrozně obětavý. Vlastně to, co pro nás tři holky jako jeho dcery obětoval, je jako nepopsatelný. Jezdil s náma skoro na každý závod a vždycky se snažil, abychom měli ty nejlepší podmínky. Jezdil s náma na soustředění v zimě. Vlastně jsem mu jako strašně vděčná do dneška, co pro nás dělal, protože kdyby nebyl, kdyby to pro mě nedělal, tak tady s váma dneska asi nesedím. Jakou nejlepší radu vám dal právě on, ať už pro slalom nebo pro život? Vždycky mi říkal, nebo nám třem říkal, padluj hlavou a nebudou tě bolet ruce, což přesně odkazuje na to, vlastně na to jít jako chytře a využívat tu vodu a moc nad tím nepřemýšlet a prostě nechat to tělo dělat to, co umí, protože to tělo to ví nejvíc. A jakmile do toho dáte nějaký myšlenky a budete se snažit něco vymýšlet, tak se akorát uškodíte. Prostě na tréninku už se to jeli, tak to tělo si to pamatuje, víc nepotřebujete. Vaše sestra Karolína taky jezdí. Jak to potom vypadá, když se doma v Tedražicích sejdete, dejme tomu na nedělním obědě? Není to jako nějaká bojová nebo předzávodní porada v loděnici? Nezůstává maminka mimo? Ne, tak Kája, ta skončila podle mě 2-3 roky zpátky, si vlastně našla novou profesi jako psychologa. A mladší ségra teďka vlastně rozjíždí, respektive teďka ukončuje juniorskou kariéru. A myslím si, že my to bereme jako docela dobře, jako na to, že jsme ségry a soupeříme proti sobě, tak si to přejeme navzájem a musím říct, že já ty Bářiny závody třeba prožívám mnohem víc než ty svoje, protože já jak ty lodi jako nesedím a jede takhle někdo mě blízký, já jsem hrozně nervózní, protože já to vůbec nemůžu ovlivnit, ten její výkon, a jsem z toho fakt jako nesva. Jakou dobrou radu už jste jí dala? Z pozice starší, zkušenější jo, sestry. Asi to, co tady říkám furt, prostě ať to tělo nechá pracovat, že to umí a že ať nad tím prostě nepřemýšlí, protože, jak už jsem řekla, tak ta hlava jako v ten den závodu dělá jako většinu.
Vy tedy spadáte každá do trošku jiné věkové kategorie, nicméně jela jste někdy se oběma svými sestrami nějaký závod? Jeli jsme tady český poháry v Česku, tam vlastně jsme startovali všechny tři. A pak vlastně jsem se ségrou jela jako juniorka, když ona byla v kategorii do 23 let a teď jsme to se ségrou měli naopak, že já jsem byla do 23 let a ségra juniorka, ale nikdy takhle jako tři, tak jsme se na světové scéně nepotkali. Dalo by se vysledovat, že sestry Galuškovy mají nějaký stejný styl, stejný rukopis, nebo byste vy sama za sebe dokázala říct, v čem je ta či ona sestra lepší než vy? Tak já bych ráda začala tím, že jsem jediný levák v rodině. Nevím, jak je to možný. A holky jsou spíš jako silovější typ a já jsem spíš techničnější. Teď je to teda už trošku lepší s tou sílou, ale vždycky jsem právě využívala ty skvělé techniky, kterou mě taťka naučil a ségry samozřejmě taky, ale uměli do toho trošku jako přiložit. Takže jim to jako pomáhalo a já jsem se vždycky hrozně trápila na těch silových tratích. Je to výhoda nebo nevýhoda, že jste levák? Nebo je to jedno? Určitě výhoda, určitě. Jo? Ne, nás míň, ne, je nás míň, tak si nás musím chránit, že jo? Jsou ty tratě stavěné spíš třeba pro praváky? To záleží od stavitele, ale takhle se to úplně brát nedá. To byste musela zabrousit do kategorie C1, kde vlastně máte jenom jeden list a buď jezdíte na přes ruku, na svou ruku nebo přehazujete. To jezdím kajak a u mě tohle úplně roli nehraje. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Tentokrát s Antonií Galuškovou, reprezentantkou ve slalomu na divoké vodě původem ze Sušicka. Když jste měla před maturitou, plánovala jste, že byste se ráda stala profesionální pilotkou, jak jsem se dočetla v jednom rozhovoru. Teď studujete technologii oprav letadel na ČVUT. Ta kariéra pilotky tedy nevyšla? Musela jsem ji odložit, protože tam vlastně neschvalovali, nebo respektive byla tam povinná docházka, což znamenalo 2 až 3 absence za semestr na každý předmět a vzhledem k tomu, že já přes zimu jsem 2 měsíce pryč, tak to úplně jako nesedělo a já jsem to začala studovat, když byl hlavně covid, takže jsme měli online výuku a šlo to, ale jakmile jsme šli zase prezenčně do školy, tak to vlastně nešlo a já jsem byla v uvozovkách nucená jako z té školy odejít, aby mě nevyhodili. A dostala jsem se vlastně na obor technologie údržby letadel, kde to může mít i bez praxe, jenom na bakaláře, takže jsem se rozhodla jít touhle cestou, protože k těm letadlům, vlastně k tomu oboru, to má vlastně nejblíž. Ale můj sen vlastně furt platí a až někdy přestanu pádlovat, tak bych ráda vozila lidi na dovolenou. Co holku od vody táhne nahoru do vzduchu k létání? Jak jsem byla mladší a lítali jsme vlastně se starší ségrou Kájou na soustředění, tak jsme strávili spousta hodin v letadle a já jsem tehdy jako jezdila tak, jako trénovala jsem, ale ne tak moc jako ségra logicky. A jak jsme lítali, tak já jsem vždycky chtěla být letuška, prostě mě to bavilo, jak oni tam obsluhovali cestující, to bylo jaký hrozný zrušo. No a pak jednou jsem měla možnost se pojít do kokpitu a viděla jsem tam všechny ty páčky a tlačítka, světýlka a říkala jsem si, tyjo, tak tohle dělat, to by bylo hustý. No, tak jsem si později pár let udělala pilotní průkaz, abych zjistila, jestli mě to vůbec baví a zjistila jsem, že mě to nadchlo ještě víc, než jsem si myslela. Takže jsem tak trošku rozhodla pro tuhle cestu. Takže když nejste na vodě, tak jste ve vzduchu? No, kéž bych to mohla říct, teď jsem naposled letěla na podzim, protože vůbec nebyl čas, měli jsme každý den 3 tréninky a vlastně jak zapadlo brzo sluníčko přes zimu, tak to ani nešlo, ale doufám, že po Paříži bude nějaký čas zase dostat nahoru. Dá se to nějak srovnat to, když jste na vodě a když jste ve vzduchu, co vám to dává, jaké máte pocity, co při tom prožíváte? Je to pro mě taková svoboda. A zároveň tam pociťuju stejný respekt vlastně vůči té vodě i vůči tomu vzduchu, protože, nebo takhle jako u té vody, občas, když stojím a vím, že se mi stát nemůže, tak na chvilku jako upustím, přestanu se soustředit, ale v tom letadle to prostě nikdy udělat nemůžete, protože tam se furt něco děje a vlastně se soustředíte jenom na to jediné, a to je na to lítání, na veškerou tu komunikaci, co se děje kolem vás a i tam se můžete dostat do takzvaný flow, kdy vlastně to tak jako jde samo a vlastně si to strašně vnitřně užíváte. Vy jste říkala, jak na té vodě při té jízdě potřebujete
tu hlavu, že je vlastně téměř důležitější než ty ruce. Hodí se to potom i v tom letadle, kde musíte sledovat asi spoustu věcí? Tam je to důležitý hlavně v nějakých stresujících situacích, když je třeba hustší provoz nebo je nějaký horší počasí, tak vlastně neupustit a vlastně furt věnovat pozornost tomu nejdůležitějšímu a hlavně nezačít panikařit. To je to nejhorší, co můžete udělat. Dostala jste se někdy do situace, že jste měla strach tam nahoře? Ne. A dole, na vodě? Jo, to občas, jo. Vlastně občas najíždíme jako nový terény a jsou tam jako úseky, kde si úplně jako nejsem jako jistá, nebo cítím se fakt nekomfortně. Ale pak vlastně, co to člověk jako jednou spláchne a jde si to zkusit znova, tak to už je úplně jiný pocit. Nejhorší je to poprvé vždycky. Když jste se připravovala na olympiádu 2024, čili na přelomu května června roku 2024, tak byly velké deště a následně velká voda, povodně. Na co člověk od vody jako vy myslí, když jdou zemí povodně, když stoupá voda v řekách, rozlévá se ze břehů, bere věci, splavuje věci? Na jednu stranu je to hrozně smutný, protože to prostě ničí majetek a bohužel to i někdy sebírá životy, ale zároveň je to prostě součást toho a jako u vodáka, pokud to není v nějakém katastrofálním stavu, tak ty řeky zase jako rádi sjíždíme. A musím říct, že u nás na Otavě, když máme, nevím, jestli můžu říkat teda veřejně, no občas si to jenom spláchnout, když je prostě trošku větší voda, je to strašně fajn. Já jsem se zrovna chtěla zeptat, jestli jste ten člověk, co stojí na břehu, kouká na tu divokou vodu, jak se to valí ty povodně od těch hor dolů ku Praze a říká si, tak tohle bych vzal zprava, tohle zleva přitáhnout. Jo, tak přemýšlím nad tím, přemýšlím. A pak to zkusíte někdy i v reálu. No, když je příležitost, tak jo. Není to nebezpečné? Je. To k tomu patří. To se nebojíte? Ne, už nemám respekt, ale nebojím se, což je asi zásadní. Sny, cíle a mety ve sportu, to si asi umím u vás představit. Olympiáda, nějaká medaile, možná zlatá, možná bronzová. Možná. Je to tak? A co sny, mety, cíle v tom pracovním, studijním nebo osobním životě? Tak chtěla bych určitě dokončit vysokou školu, mít minimálně bakaláře. Ve sportu bych chtěla, aby mě to stále bavilo, abych to nedělala z donucení a věřím, že když to takhle půjde, tak s tím přijdou i výsledky. A z osobního hlediska bych chtěla být v dnešní době furt šťastná, a mít zdravou rodinu a být prostě zdravá, protože v dnešní době to je strašně důležitý. Jak často se vracíte domů na Sušicko? Jo, strašně mě to mrzí, ale skoro vůbec teďka. Já si fakt nepamatuju, kdy jsem tam byla naposled. Vím, že Vánoce, pak možná, co jsme se vrátili v březnu jako z Brazílie, ale tím, že vlastně mamka nebo teďka občas jezdí pracovně do Prahy, tak se třeba jako na chvilku vidíme, ale to je jako otázka půl hodiny třeba. Takže patří k těm přáním třeba i občas se vrátit domů? Jo, určitě, určitě. Tak já vám moc přeju, ať vám tohleto všechno vyjde. Olympiádou počínaje a těmi návraty do Tedražic konče. Budeme určitě všichni v Plzeňském kraji držet palce. Hostem podcastu Plzeňského kraje tentokrát byla Antonie Galušková, česká olympijská naděje pro Paříž 2024 ve slalomu na divoké vodě. Já moc děkuju, že jste si na nás našla čas. Já moc děkuju. Vážení posluchači, pokud máte ve svém okolí někoho podobně inspirativního, zajímavého, úspěšného a měli bychom ho pozvat jako hosta do podcastu, určitě nám o něm dejte vědět. Stačí napsat na adresu podcasty@plzeňskykraj.cz. Na vaše e-maily se těší Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňsky-kraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv. Těšíme se v příštím dílu naslyšenou.